Je velké stresy a říká, že mu to nestojí za to. Já doufám, že zítra ráno se probudí a hned ještě rozhodu do toho. Ale přesto zkuste si to užít, kdyby náhodou skutečně platilo, že příští rok už tady nebude. Takže si dávám slovo s Martinem Sáncem. Tak děkuji tady za úvod. Tak jasně, jo. Já hlavně doufám, že příští rok už ten Frankfurt bude v takovém stavu, že nebude třeba jako přednášet to. Prostě jenom řeknu, že už prostě hotovo, to je konec. Asi dostanu výpověď, že to bude hotový, a na nám se nemusí dělat. Tak jo, jasně. Co se stalo za poslední rok? Minulý Open Lab jsem tady měl tu přednášku. A co se stalo? Tak ve Feroze jsme ve Feroze 21 jsme právě vydali Firefox jako s nativním Tailwindem, podobnou Tailwindem a nikde jinde to moc nefunguje. Jo. Samozřejmě není to, je to jako skoro použitelný, jo, teda samozřejmě lidi si začínají stěžovat, co mi všechno nefunguje, ale to prostě jako se nedá nic dělat, jo, protože pokud to používám já a pár lidí, jo, tak my prostě všechny možné věci, co ty lidi zkouší a dělají, my prostě nemůžeme otestovat, že jo, tak prostě teprve, až se to nasadí do té produkce, tak nám tam chodí hlášky typu, jako otevřu si 4 menu různě po sobě, udělám tam to očivono a pak mi to nefunguje, jo, takže pak tam opravujeme takové zvláštnosti. No, ještě bych řekl k těm dalším kompozitorům, třeba něco jim na tom jiným, než ten Bonusel, jo, co máme, tak vlastně ten Violet kompozitor, to je to, co to zobrazuje. Jo, ten desktop. No, všichni ty ostatní, ten Sphere, KDEčka, Plasma. Tak bohužel na to už nemáme čas, jo, takže zatím se snažíme udělat to použitelné aspoň na tom Gnome a až to bude, tak budeme dělat další věci. Ale tak příští rok už to všechno bude, že? No, přesně tak, jo. To bude fungovat všude, přesně tak, jo. Tak. Pak přistála tam na poslední rok podpora toho DMA, BAF. Mozilla udělala, řekl bych, docela slušný sandboxing, takže si to mělo být docela dobře chráněný. Například na Tajvanu byla soutěž hackování a Firefox se nepodařilo prolomit. Pak zase se podařilo prolomit, protože byl problém s knihovně na načítání, že je to geokrásku, no to nebylo krásku, takže je to prostě nahoru dolů, ale myslím, že ta bezpečnost je docela dobrá. Nová technologie, WebRender, Mozilla docela s tím pohnula, myslím, že to je docela použitelný, uvidíte benchmarky. A ve Fedoře jsme dotáhli optimalizaci překladů, to PGO, čili optimalizace profilová a linkování, takže už ty naše vináky ve Fedoře jsou rychlejší než ty z Mozilla. Vidíte. Tak, na to. Ještě se dotknu toho, proč ten Vaillant, jo. Protože Vaillant je prostě naprosto triviální záležitost z hlediska toho routera mount, to je prostě jenom kus paměti, do které vykreslíte to okno, jakoukoliv grafiku pošlete to a nic vás nezajímá. Zatím to dneska jsou šílený moloch, protokol, spousta zpráv, jo. Je to sice za 20 let dobře odladěný, ale zkuste provozovat i sebe na telefonu, jo, na nějakým autě, jo, prostě na nějakým routeri, něčím takovým. To je prostě horor, jo. Takže ten Vaillant, pokud ten Firefox jede na Vaillantu, tak se dá dobře použít na kdejakým, prostě na kdejaké mikrovlnce, abych to řekl na to slova. Tak, to je hardwareové akcelerace, kterou nám jde nejít, že? Protože v současné době chceme šetřit baterky, šetřit zdroje, když si člověk vezme počítač někam s sebou do letadla, jo, kamkoliv na konferenci, nechce tahat zdroj. Takže když je potřeba ta akcelerace. Je zajímavý, že třeba na těch smartphonech, na telefonech, na podobném zařízení, ta akcelerace funguje výborně v Linuxu. Jo, tam jsou prostě napsané ovladače, web kamery, vám to jde přímo do videopaměti, Linux má, no to má podporu, tady na těch zařízeních dekodujete to FFmpegem, to je bez problémů.
na Linuxu jsme se v tom hlavně hrabal, jo. Prostě tam dokumentace. Dáte tam, že chcete to dekodovat do paměti, jo. Prostě jsem to tam debugoval, pak jsem na mnou zjistil po dvou dnech, že to vůbec není v kernelu podporované, ale funkcí, tak jsem hledal, co tam mám blbý, a pak jsem zjistil nakonec, že to tam vůbec chybí ten kód, jo. Takže si dokumentace něco říká, ale na Linuxu to zkrátka není, tady tohle to. Takže, nula. My ve Firefoxu máme ten Webrender, což je plánová technologie, která je celá stránka. Stará věc je ten GL kompozitor, to funguje tak, že ten obsah se vám nahrává do textur a ty se potom zobrazují na, to, na té stránce. Když jsem to teďka se snažil rozchodit na ten Vylan, tak jsem zjistil takovou zajímavou věc, že dneska mám chybu, že po nějakém čase, když nahráváte ty textury a pak je zobrazujete, že se vám ten nahrál celý. Jo? Zase dva dny jsem na tom strávil a zjistil jsem, že tady chyba v mese. Prostě nahrál texturu, pak si vezmu zpátky a zjistím, že je úplně jiná. Teda to vám překvapí. Můžu ukázat, jo. Prostě. Nějaký tadyhle web, jo. Je. Tady ve chvíli, kdy se vám překrývají. Teda ono to zrovna, má to zůvod. To je šíleně, ve chvíli, kdy máte nějaký delší čvány, tak vám to začne prostě šíleně. A už to tady dostupujete, jo. Tady, takhle to prostě, tohle je způsobení tím, že ty textury se špatně uploadují, jo, to je grafické karty. No ale dejte prostě takovou chybu, jo. No, díky tím ten referendář tím nezvětí. Tak. Ve Firefoxu překvapivě jsem zjistil, když jsem se v tom hrabal, že docela dobře funguje to přehrávání videa. Všichni říká, že to je Chrome, všechno asterovaný, Firefox prostě výda, jo, výška je pomalá, smílá, jo, prostě strašný, ale není to tak pravda, protože Chrome používá stejně tak na to vykodování toho videa, ten FFM. A potom všechno další, ten postprocesní, to převod z toho IQV formátu, který vám vypadne z toho dekodéru, do toho RGB, co můžete poslat na tu obrazku, tak se udělá vlastně OpenGL, to musí shaderu. Stejně tak v tom Firefoxu, stejně tak v tom Chrome. Stejně tak to vykreslování, to už funguje teďka docela dobře, ale co nám chybí, je to FGL, to prostě nejede, tam se to kreslí do obyčejné paměti sdílené, takže každá obrazovka, co se vykreslí vžil, tak to musí nahrát zpátky. Není to nic moc. Zaměříme se na to. Ještě k těm Windowsům. Prostě na Windowsech, tam to je strašně nudné, protože tam máte Direct 2D, ten vám vykreslí veškerou 2D grafiku, veškeré fonty. Jo? A máte, můžete tam mít ten GPU proces, což znamená, že máte proces, které se stará jenom o tu grafickou kartu. Takže vlastně si tu zátěž, není to rychlejší, ale je to, u ní se to třeba setá, jo, je to taky robustnější. Máte tam proces, který se stará vyloženě o to skládání té grafiky, těch vrstev, jo, to vykreslování. Takže ten hlavní proces tam řekne, hej, vykresli mě do toho okna něco a on to vykreslí. Bohužel to jde taky na Xcard, protože Xcard umožní sdílet vlastně to okno mezi procesama, ale Vylan to neumí tohle, z důvodu bezpečnosti. Je tam možnost sdílet tu paměť té grafické karty, ale není to tak pohodlný. No. Takže na Windowsech akcelerace funguje bezvadně, protože Windows to sami bezvadně. Windows je takový trošku tak. K praktickým testům. Porovnání výkonu webu, mám tady takový benchmark, který se používá na měření výkonu. Je zajímavé, že Voronixu, který dělal ty testy, to vyšlo úplně naopak, já nechápu proč. Ale na mým počítači, co mám tady na stole, normální Intelio, nějaká grafika, co prostě jsem dostal zkrátce, tak to vyšlo takhle. Takže podívejte. Takže, co si myslíte, že bylo nejrychlejší? Řekněme v práci s webem, takový ten klasický, jo, otevřání bokem, psaní nějakých dialogů a podobně. To myslím, že bylo nejrychlejší. Chrome jaký? No, jo, máte pravdu, ano, tak nejrychlejší opravdu byl překvapivě
byl chromé, jo, ale oficiální chromé. Opravdu jsem si stal oficiální chromé, byl s Google nainstaloval, jo, zatnutýma zubama z webinářku, opravdu byl nejlepší, jo. 69. Tohle je prostě test, který spustíte o těch různý dialogy, jo, můžete si to zkusit na tím počítač, který je speedometr. Mimochodem používá se při tom PGO překladu. Takže se ten browser na to trénuje, ten test, jo, všechny ty prohlížeče jsou na to trénovaný, aby byly co nejlepší na testu. No nicméně Firefox nebyl na tom zase tak mizerně. Jinak testoval jsem vždycky poslední aktuální vydanou verzi, jo, žádný prostě experimentální nic, jo, to, co máte na počítači. Tak, nicméně Firefox ve Fedoře, ten, co tam je, na to nebyl zase tak špatně, jo, 66,6, jo, 69, jako u pár kusů, jo. Byl tam zaplej teda ten WebRender, ta akcelerace, jo, bez tý akcelerace, to je takové 40, no, to je takové výdě, ale už to je, ta akcelerace už je zaplavná, jestli doufám, že to bude. No takže dejme tomu, že to taky. No a pak ještě pro zajímavost Chromium, ten balík, který je vlastně distribuovaný jako kdyby na Fedoře, jo, nevím, kdo to teďka dělá, tak ten teda byl ze všeho nejpomalejší, jo. Ale já si myslím, že to není tím Chromiem, ale já myslím, že oni tam nemají povolený prostě nějakou optimalizaci, nějaký to profilování, jo. Nemyslím si, že ten balík, ten Chromium, že by byl nějaký výrazně horší, jo, spíš prostě ten nějakým překladem. Jinak pro zajímavost, to tady už nemám, ale typněte si, jaké prohlížeč je tady v tomhle testu nejrychlejší. Bez konkurenční. Tady je prostě třeba 75. I Ečko. No to jsem na Linuxu je zkoušel. Na Linuxu má něco, máte do kterého. Gnomeweb? Přesně tak, je to Gnomeweb. Taky jsem koukal, jo. Je prostě nejrychlejší, nedáte si. Asi bychom na něm měli všichni. Kluč nějak podvádí a něco tam vynechává, ne? Těžko říct, no. Je fakt, že my třeba máme hodně zapnutých jako security věcí, ale to by měly mít zapnutý taky. Protože to jsou defaultní flagy ve Fedoře, jakmile to vyhodíte, ty security, ochranu zásobníků, jo, a kontrolu těch rámců a všechno možný, tak na vás dneska vlítnou a nadávají vám prostě, jo. Když jsem chtěl přejít na celán, to byla mimochodem taková zajímavost, protože když jsme dělali tu právě tu optimalizaci pro ten web, tak v GCC to vůbec nefungovalo, jo? To prostě padalo při překladu, samotný prohlížeč při přeložení taky padal, jo? Takže a jelo to v celém, kdy to jelo, jo? Tak jsem prostě napsal, přecházíme na celé, jo, prostě, na GCC. Jak upíje Línek, jo, teda, doufám, že to teď omlouvám, ale jsem prostě vždycky to věc napíšu, že něco nefunguje, tak jako, no tak to je prostě chyba. No, udělej nějaký minimální příklad, jo. A teďka zvuky gazdoráku udělal minimální příklad, jo. A najednou prostě to se stalo, když jsem pohrál byl překlade na celang a Česko řeklo, tak jako jo, no, chceš, proč ne. Tak tejhle najednou se odvál a začal to řešit a do 14 dnů prostě to bylo. No, ale zpátky k tomuhle, co máme. Takže, ještě, abych teda jen ten Vajal nechválil, jo, že to je super věc, nejlepší na světě. Udělal jsem si takový zkušební na čistým X11, nebo bez toho Vajla. A ejhle, Chrome se nám zrychlil, jo, na 70,2. Ale pozor, Firefox bude ještě rychlejší. Takže, v současné době to vychází tak, že to X11 je pořád o chlup rychlejší. Jo. Sice mi to mrzí, ale prostě nebudu vám to zastínat. Je to zkrátka to. Prostě těch 20 let toho vývoje se tam pozná. No. Tak mi, že to jsou prostě do toho roka do ženu, aby už nemusel teda. Dobrý. Teďka půjdeme na porovnání výkonu toho videa. Jo, jak jsem říkal, ta pipeline, to zpracování toho videa je tam zhruba stejný v tom Chrome, Chromiu, ve Firefoxu. Já jsem to teda nedělal, kdo ví, jakýma sofistikovanýma testama, já jsem si prostě pustil, stáhl H264 prostě video a tak nějak pohledem jsem si načípal ty obrázky ve stejné chvíli a obsal jsem si to, kolik to tam má, kolik toho CTU, kolik to žere. Protože jako já myslím, že takový ty testy, bo jednak jsem si nechci vůbec dělat, jo, nevím, jak bych to ani pořádně dělal, ale hlavně jako člověka, že ho zajímá, tak nějak kolik mu to obecně žere. Jo,
než nějaký jako... Jestli dovolím komentář, no. To bylo nejlepší pustit třeba minutu videa. Má zájem, tady ještě přidále. Je velké stresy a říká, že mu to nestojí za to. Já doufám, že zítra ráno se probudí a hned ještě rozjdu do toho. Ale přesto zkuste si to užít, kdyby náhodou skutečně platilo, že příští rok už tady nebude. Takže si dávám slovo, Martin Sáncem. Tak děkuji tady za úvod. A jasně, jo. Takže, já hlavně doufám, že příští rok už ten parkour bude v takovém stavu, že nebude třeba jako přednášet to. Prostě jenom řeknu, že už prostě hotovo, to je konec, asi dostanu výpověď, že to bude hotový, a na nás se nemusí dělat. Tak, jasně. Co se stalo za poslední rok? Minulý Open Lab jsem tady měl tu přednášku. A co se stalo? Tak ve Fedoře jsme ve Fedoře 21 jsme právě vydali Firefox jako s nativním Veilandem, podobnou Michelin, teda nikde jinde to moc nefunguje. Jo. Samozřejmě není to, je to jako skoro použitelný, jo, teda samozřejmě lidi si začínají stěžovat, co mi všechno nefunguje, ale to prostě jako se nedá nic dělat, jo, protože pokud to používám já a pár lidí, jo, tak my prostě všechny možné věci, co ty lidi zkouší a dělají, my prostě nemůžeme otestovat, že jo, tak prostě teprve, až se to nasadí do té produkce, tak nám tam chodí hlášky typu, jako otevřu si čtyři menu různě po sobě, udělám tam to očivono a pak mi to nefunguje, jo, takže pak tam opravujeme takové zvláštnosti. No, ještě bych řekl k těm dalším kompozitorům, třeba něco jim na tom jiným, než ten Grunfeld, jo, máme, tak vlastně ten Violet kompozitor, to je to, co to zobrazuje. No, ten desktop. No, všichni ty ostatní, ten Stray, KDčka, Plasma. Tak bohužel na to už nemáme čas, jo, takže zatím se snažíme udělat to použitelné aspoň na tom Gnome a až to bude, tak budeme dělat další věci. Ale tak příští rok už to všechno bude, že? No, příští rok to bude fungovat všude. Přesně tak, jo. Tak. Pak přistála tam za poslední rok podpora toho DEMA, BAF. Mozilla udělala, řekl bych, docela slušný sandboxing, takže si to mělo být docela dobře chráněný. Například na Tajvanu byla soutěž hackování a Firefox se nepodařilo prolomit. Pak zase se podařilo prolomit, protože byl problém v knihovně na načítání, že je to geokrásku, no to nebylo krásku, je to prostě nahoru dolů, ale myslím, že ta bezpečnost je docela dobrá. Nová technologie, WebRender, Mozilla docela s tím pohnula, myslím, že to je docela použitelný, uvidíte benchmarky. A ve Fedoře jsme dotáhli optimalizaci překladů, to PGO, čili optimalizace profilová a linkování, takže už ty naše vináky ve Fedoře jsou rychlejší než ty z Mozilla. Vidíte. Tak, na to. Ještě se dotknu toho, proč ten Vaillant, jo. Protože Vaillant je prostě naprosto triviální záležitost z hlediska toho programu, to je prostě jenom kus paměti, do které vykreslíte to okno, jakoukoliv grafiku pošlete to a nic vás nezajímá. Tak tím to vždycká soušílený moloch, protokol, spousta strach, jo. Je to sice za 20 let dobře odladěný, ale zkuste provozovat i sebe na telefonu, jo, na nějakým autě, jo, prostě na nějakým autě, něčím takovým. To je prostě hora, jo. Takže ten Vaillant, pokud ten Firefox jede na Vaillantu, tak se dá dobře použít na kdejakým, prostě na kdejaké mikrovlnce, abych to řekl na dobré slova. Tak, to je hardwareové akcelerace, kterou nám jde nejvíc, že? Protože v současné době chceme šetřit baterky, šetřit zdroje, když si člověk vezme počítač někam s sebou do letadla, jo, kamkoliv na konferenci, nechce tahat zdroj. Takže kde je potřeba ta akcelerace? Je zajímavý, že třeba na těch smartphonech, na telefonech, na podobném zařízení, ta akcelerace funguje výborně v Linuxu. Jo, tam jsou prostě napsané ovladače,
Web kamery vám to jde přímo do videopaměti, Linux má, no to má podporu, tady na těch zařízeních dekodujete to FFmpegem bez problémů. Na Linuxu jsme se v tom zvládli hrát dále, jo. Prostě tam dokumentace, dáte tam, že chcete to dekodovat do videopaměti, jo. Prostě jsem to tam debugoval, pak jsem na mnou zjistil po dvou dnech, že to vůbec není v kernelu podporovat, dále jsem chtěl, tak jsem hledal, co tam mám blbý, a pak jsem zjistil nakonec, že to tam vůbec chybí ten kód, jo. Takže si dokumentace něco říká, ale na Linuxu to zkrátka není, tady tohle to. Takže, nula. A my ve Firefoxu máme ten Webrender, což je plánová technologie, která je celá stránka. Stará věc je ten GL kompozitor, to funguje tak, že ten obsah se vám nahrává do textur a ty se potom zobrazují na, to, na té stránce. Když jsem to teďka se snažil rozchodit na ten Vylan, tak jsem zjistil takovou zajímavou věc, že dneska mám chybu, že po nějakém čase, když nahráváte ty textury a pak je zobrazujete, že se vám ten nahrál celý, jo, zase dva dny jsem na tom strávil a zjistil jsem, že to je chyba v mese, jo, prostě nahrál texturu, pak si vezmu zpátky a zjistím, že je úplně jiná, teda všechno vám prvnou překvapí, jo, můžu ukázat, jo, prostě, zjistím, nějaký tadyhle let, jo, je, tady ve chvíli, kdy se vám překrývají, teda ono to zrovna, zrovna to tady šíleně, ve chvíli, kdy máte nějaký delší článek, tak vám to začne prostě šíleně, a už to tady dostupujete, jo? Tady, takhle to prostě, tohle je způsobení tím, že ty textury se špatně uploadují, jo? To je grafické karty. No a hledejte prostě na půl chybu, jo? No díky tím ten Webrender tímhle zjistí. Tak. Ve Firefoxu překvapivě jsem zjistil, když jsem se v tom hrabal, že docela dobře funguje to přehrávání videa. Všichni říká, že to je Chrome, všechno asterovaný, Firefox prostě vzda, jeho výška je pomalá, smílá, jo, prostě strašný, ale není to tak pravda, protože Chrome používá stejně tak na to dekodování toho videa, ten FFmpeg. A potom všechno další, ten postprocesní, to převod z toho IQV formátu, který vám vypadne z toho dekodéru, do toho RGB, co můžete poslat na tu obrazovku, tak se už dělá vlastně OpenGL, pomocí shaderu, stejně tak v tom Firefoxu, stejně tak v tom Chrome, stejně tak to vykreslování, to už funguje teďka docela dobře, ale co nám chybí, je to FGL, to prostě nejede, tam se to kreslí do obyčejné paměti sdílené, takže každá obrazovka, co se vykreslí už žije, tak to musí hrát zpátky. Není to nic moc. Zaměříme se na to. Ještě k těm Windowsům. Prostě na Windowsech, tam to je strašně nudné, protože tam máte Direct 2D, ten vám vykreslí veškerou 2D grafiku, veškeré fonty. Jo, a máte, můžete tam mít ten GPU proces, což znamená, že máte proces, který se stará jenom o ten o tu grafickou kartu, takže vlastně si tu zátěž, není to rychlejší, ale je to, u ní se to třeba sepá, jo, je to taky robustnější. Máte tam proces, který se stará vyloženě o ten, o to skládání té grafiky, těch hrstev, jo, to vykreslování, takže ten hlavní proces tam řekne, hej, vykresli mě do toho okna něco a on to vykreslí. Bohužel to jde taky na Xka, protože Xka umožní sdílet vlastně to okno mezi procesama, ale Vylan to neumí tohle, z důvodu bezpečnosti. Je tam možnost sdílet tu paměť té grafické karty, ale není to tak pohodlný. No, takže na Windowsech akcelerace funguje bezvadně, protože Windows to sám bezvadně. Nevím, se takový trochu tak. K praktickým testům. Porovnání výkonu webu, mám tady takový benchmark, který se používá na měření výkonu. Je zajímavé, že Voronixu, který dělal ty testy, to vyšlo úplně naopak, já nechápu proč. Ale na mým počítači, co mám tady na stole, normální Intelion, nějaká grafika, co prostě jsem dostal zkrátce, tak to vyšlo takhle. Takže, podívejte. Takže, co si myslíte, že bylo nejrychlejší? Řekněme v práci s webem, takový ten klasický, jo, otevřání okem, psaní nějaký dialogy a podobně. Co myslíte, že byl nejrychlejší?
Chrome. Chrome jaký? Nevím. No, jo, máte pravdu, ano, tak nejprve opravdu byl překvapivě, byl Chrome, jo, ale oficiální Chrome. Opravdu jsem si stal oficiální Chrome, byl z Google nainstaloval, jo, zůstatnou téma zubama z webináku, opravdu byl nejlepší, jo. 69. Tohle je prostě test, který spustíte o těch různých dialogy. Jo, můžete si to zkusit na tím počítači, který je speedometr. Mimochodem používá se při tom PGO překladu. Takže se ten browser na to trénuje, ten, na ten test. Jo, všechny ty prohlížeče jsou na to trénovaný, aby byly co nejlepší co na testu. No nicméně Firefox nebyl na tom zase tak mizerně. Jinak testoval jsem vždycky poslední aktuální vydanou verzi. Jo, žádný prostě experimentální nic. Jo, to, co máte na počítači. Tak, nicméně Firefox ve Fedoře, ten, co tam je, na to nebyl zase tak špatně, jo, 66,6, jo, 69, jako u parku, jo. Byl tam zaplej teda ten WebRender, ta akcelerace, jo, bez tý akcelerace, to je takové 40, no, to je takové výdě, ale už to je, ta akcelerace už je zapladná, jestli doufám, že to bude. No, takže dejme tomu, že to taky. No a pak ještě pro zajímavost Chromium, jo. Ten balík, který je vlastně distribuovaný jako kdyby na Fedoře, jo, nevím, kdo to teďka dělá, tak ten teda byl ze všeho nejpomalejší, jo. Ale já si myslím, že to není tím Chromiem, ale já myslím, že oni tam nemají povolený prostě nějakou optimalizaci, nějaký to profilování, jo. Nemyslím si, že ten balík, ten Chromium, že by byl nějaký výrazně horší, jo, spíš prostě ten nějakým překladem. Jinak pro zajímavost, to tady už nemám, ale typněte si, jaké prohlížeč je tady v tomhle testu nejrychlejší. Test konkurenční. Tady se prostě třeba 75. I Ečko. No to jsem na Linuxu je zkoušel. Na Linuxu normálně to máte ve Fedoře. V GnomeWeb? Přesně tak, je to v GnomeWeb. Taky jsem koukal, jo. Je prostě nejrychlejší na testu. Asi bychom na něm měli zkoušet. To už nějak podvádí a něco tam vynechává, ne? Těžko říct, no. Je fakt, že my třeba máme hodně zapnutých jako security věcí, ale to by měly mít zapnutí taky. Protože to jsou defaultní flagy ve Fedoře, jakmile to vyhodí, to security, ochranu zásobníků, jo, a kontrolu těch rámců a všechno možný, tak na vás dneska vlítnou a nadávají vám prostě, jo. Když jsem chtěl přejít na celán, to byla mimochodem taková zajímavost, protože když jsme dělali právě tu optimalizaci pro ten web, tak v GCC to vůbec nefungovalo, jo? To prostě padalo při překladu, samotný prohlížeč při přeložení taky padal, jo? Takže a jelo to v celém, kdy to jelo, jo? Tak jsem prostě napsal, přecházíme na celém, jo, prostě, na GCC, Jakub Jelínek, jo, teda, vám to, že teď omlouvám, ale jsem to chtěl vždycky tomu něco napíšu, že něco nefunguje, tak jako, no tak to je vlastně chyba, no, kde je nějaký minimální příklad, jo, a teďka z 2 GB zdrojáku udělal minimální příklad, jo, a najednou prostě to se stalo, když jsem pohrál přechode na celánk a Česko řeklo, tak jako jo, no, chceš, proč ne, tak tejhle, najednou se ozval a začal to řešit a do 14 dnů prostě to bylo, No, ale zpátky k tomuhle, co máme. Takže, ještě, abych teda jen ten vajel nechválil, jo, protože to je super věc, nejlepší na světě. Udělal jsem si takový zkušební na čistým X11, nebo bez toho vajelami. A ejhle, Chrome se nám zrychlil, jo, na 70,2. Ale pozor, Firefox byl ještě rychlejší. Takže, v současné době to vychází tak, že to X11 je pořád o klub rychlejší, jo. Jestli mi to mrzí, ale prostě nebudu vám to zastínat, je to zkrátka to. No, prostě těch 20 let toho vývoje se tam pozná. No. Opravím, že to jsou prostě do toho roka doženu, abych už nemusel teda to jde. Tak, dobrý. Teďka půjdeme na porovnání výkonu toho videa. Jo, jak jsem říkal, ta pipeline, to zpracování toho videa je tam zhruba stejný v tom Chrome, Chromiu, ve Firefoxu. Já jsem to teda nedělal, kdo ví, jakýma sofistikovanýma testama, já jsem si prostě pustil, stáhl H264 prostě video a tak nějak pohledem jsem si načípal ty obrázky ve stejné chvíli a obsal jsem si to, kolik to tam má, kolik toho CTU, kolik to žere. Protože jako já myslím, že takový ty testy, bo jednak to myslím nechci vůbec dělat, jo, nevím, jak to ani pořádně dělat, ale hlavně
hlavně jako člověka, že ho zajímá, tak nějak hodně to obecně žere, jo, než nějaký jako... Jestli dovolím komentář, no. To bylo nejlepší pustit třeba minutu videa.